Takže já zdravím všechny chovatele králíků a dneska se podíváme jednak na sardinkový na páječky, aby jsme viděli, řeknu vám, jaký s nima mám zkušenosti, a druhak v souvislosti s tím bude řeč i o kokcidióze a probereme ještě pár věcí. A taky se podíváme na to, jak se mi tady zavedly vlastně mý prvničky, samice, které měly teďka poprvé mláďata, jak to tady dopadlo, protože minulý týden jsem dělal takový další video, tady exkurzi po králikárně, a to zrovna tady tyto samičky rodily, takže dneska tady je mláďatům už 8 dní, podíváme se, jak vypadají a prostě jak fungují. Mám z toho radost, vždycky tohle v období, když se mi narodí králičata, tak to je pro mě nejzajímavější, jo. To mi dělá největší potěšení, když to všechno funguje. Jdeme na to. Takže nejdřív k té kokcidióze. Kdo mě sledujete, víte, že v letošním létě jsem tady řešil dva případy výskytu kokcidiózy. Jedna z hlavních příčin, proč se mi tady ta kokcidióza vyskytla, byla nevhodný napáječky a nevhodný misky na granule. Zkrátka dobře, bylo to tady tak, jako to tady je teďka u samců, jo? Že u samců je to jedno, ale u mláďat může být právě takováhle miska s vodou a obyčejná miska na granule může být pádným důvodem, proč vám tam vypukne epidemie kokcidiózy mezi mláďaty. No a pak prakticky ty mláďata jsou na likvidaci, jo? Protože sami jste viděli, jak to dopadlo, jo? Čili letos mi zemřelo 7 mláďat, nebo vlastně za celou dobu tady mýho chovu na kokcidiózu zemřelo 7 mláďat a plus ještě 2 králíčci, který jsem zlikvidoval, když už byli starší. Jo? Měli posraný prdelky, nevím, co jim bylo, ale když mají králíci posraný prdelky, tak já je likviduju prostě, jo? Prostě nekompromisně. Takže z mýho úhlu pohledu, jak to vidím dneska, jo, dřív jsem tady prostě u králičků malých měl takovýhle misky, stejně jako to mám tady u samce, a z důvodu toho, že to byl jeden z hlavních důvodů, proč mě vypukly kokcidiózy v tom koci, tak samozřejmě řešení bylo takový, že se těch misek zbavím za každou cenu, jo? Aby se mi tady kokcidióza neopakovala. Tady vidíte teďka, že jsem to řešil tím způsobem, že tady mám tadyhle tyto sardinkové napáječky, plus jsem tady zavěsil zásobníkový krmítko. Jak to tady dělám? Tady jde o to, že to zásobníkový krmítko je prostě moc velký a spolu s napáječkou už se mi na dveře všechno nevejde, plus aby se mi tam ještě vyšlo kotiště. Jo. Představte si, tady máme kotiště, sem hledáme a sem se mi vejde pak buď to napáječka jenom, anebo zásobníkový krmítko. Proto jsem vlastně, to byl jeden z důvodů, proč jsem od těch zásobníkových krmítek tady odešel, jo, proč jsem je přestal používat a místo nich jsem začal používat misky. To byl opravdu jeden z důvodů. Nicméně, abych eliminoval kokcidiózu, tak jsem udělal toto. V první řadě tadyhle tyto napáječky, to je první věc, to je možná úplně nejdůležitější. A druhá věc, zásobníkový krmítko. Dělám to tak, že jakmile tady odsaď dám pryč kotiště, vypustím králíčky ven, tak mě tady vlastně vznikne prostor na zavěšení zásobníkového krmítka. Čili udělal jsem krmítku jenom takovýhle uši z plechu, abych je mohl snadno zavěsit, když je potřebuju. A zase, když je potřebuju sundat, tak snadno je i sundám bez nějakého problému. Už tady nejsou napevno, jako dřív jsem je tady měl přinejtovaný na dvířkách, to byla taková chybička, jo? Není to potřeba. Prostě takhle na uši a když to krmítko je třeba, tak se sem zavěsí a když potřeba není, tak se vyvěsí. Co se týká tady těch napáječek. Napáječky mají dvě nevýhody. První nevýhoda je ta, že ty konzervy je potřeba měnit. Jo? Oni poměrně rychle proreznou. Já přesně nevím, jaká tam je perioda,
Ale vím, že třeba u samic, kde jsem v testovacím provozu ty napaječky už měl, už má možná, že i rok, nebo nevím, poměrně dlouho, tak tam už určitě došlo ke dvou výměnám těch napaječek. Čili jinak řečeno, ty konzervy reznou, možná, že by je, když by se vevnitř třeba, jo, kdybych nebyl línej a vzal bych prostě, mám tady epoxidový základ třeba, jo, a nastříkali epoxidovým základem, tak je po problému. Problém by byl vyřešený podle mě. Jo, pak už by to bylo tady možná i na věky to krmítko. A druhý problém, který si myslím, že je mnohem závažnější, je to, že já mám králíkárnu venku a venku zkrátka v zimě mrzne. No a v zimě prostě tato napáječka, ostatně jako většina ostatních napáječek, je nepoužitelná. Jo. To sem prostě v mrazech musí jít, přijdou na řadu misky. Ale v mém případě, jo, já jsem tyto napáječky jsem dal pouze dočasně. Já tady v brzké době budu budovat rozvod vody normálně, jo, normálně kniplový napáječky, rozvod vody s vyhříváním. Tak a proč teďka ještě chci poukázat, prostě proč je tady ta napáječka dobrá, jo, proč je lepší než hloupá miska. Lepší je v tom, že když já teďka tady chytnu králička, zvednu mu podvozek, podívejte se, jaký má čistounký nožičky, jo. Předtím prostě neexistovalo, aby měli takhle čistounký nožičky, jo. Krásně bílý nožičky, jo, ten králík má. A vidíte, že prostě, neutíkej, jo, podívejte, nožičky, jo. Když tady mají prostě vodu v misce, tak a to se můžete podívat zpětně na nějaký videa, já tady to nedělám poprvé, že zvedám králíčku nožičky. No, když tady mají prostě misky s vodou, tak to neexistuje, aby měli nožičky v takhle krásně čistým stavu. Jo. Toho králíka si můžete prakticky odníst domů do postele a jo, čistounky jsou. Mrknem se ještě do druhého koce, abyste viděli, že tam jsou na tom ty králíci naprosto stejně. Tak jo, tady už jsou větší. Tak vidíte, že jo, nožičky mají. Podívejte na ně, jo. Ty jsou, jak kdyby byly vykoupaný. Takže jo, tohle to je prostě primární důvod, prostě, že opravdu to nejhorší, co v králíkárně může být, je obyčejná miska na vodu. Obyčejná miska na vodu. Tady do toho opravdu nelezou. Takže jakákoliv napáječka, i špatná napáječka je lepší než miska na vodu. Prostě určitě přes to léto, přes tu zimu to není tak akutní, protože ty koksidy se množí za vyšších teplot. Jo. Tam prostě v zimě je ta výhoda, že ty koksidy je prostě, je na ně zima, jo, tady, to je, čili tam řekněme, že ta, a i ty králičci si myslím, že se dávají větší pozor na to, aby lezly do vody. Takže to máme na páječku, to máme koksidiózu za sebou, jinak, co se týká koksidiózy, nebo respektive takhle, co se týká úmrtnosti králičků u mě v chovu, tak já jsem teďka se podíval do svého deníčku, udělal jsem si tam nějaký základní součty. Já jsem tady za rok a malej kousek vyprodukoval nějakých 250 králíků a z 250 králíků mých 17 zemřelo. A z toho 15 jich zemřelo mojí vinou. 5 králíků zahynulo díky tomu, že já jsem včas neskontroloval tady hnízdo, jo, a tady to byla vlastně tadyhle u kousalky, u této samice,
Já jsem jí včas neskontroloval hnízdo, přitom jsem mohl, já jsem věděl, že rodí všechno a ona nechala pár mláďat bokem. Takže já, když jsem přišel asi po 2 hodinách, tak už byli dost prochladlí, tak jsem jim blbec, já zase jsem jim zatopil. A zatopil jsem jim tak, že jsem je povařil prakticky, jo. Prostě zatopil jsem jim hodně. Chtěl jsem je ohřát a zatopil jsem jim já blbec, prostě, že jsem jich ještě víc oddělal, než jich předtím bylo, jo. Takže, to bylo prvních 5, ty uhynuli mojí vinou, dalších 5 tady, nebo respektive dalších 8 tady, na koksidiózu, opět moje vina, a pouze 2 nebo 3 králíčci zahynuli, prostě protože měli nějaký trávicí nebo střevní problémy, jo, měli už to byly králici starší, víc jak, já nevím, měsíc a půl možná. A ty králici už měli zkrátka dobře, prostě měli posrdlý zadečky. Já takový králíky, a to od narození, jo. Někteří to měli od narození, jeden to měl určitě od narození, ale toho jsem snědl. No, ale to měl 2 kila, jo. A jinak takovýhle králíčci, který mají prostě nějaký střevní problém, který se projevuje tím, že ten králík má věčně pokakanej zadeček, tak takový králík já ho likviduju. Jo. To nepovažuji za moji vinu, ono to je jakoby normální, ne každý králík se narodí zdravý nebo jo, úplně zdravý, takže takovýhle, já myslím, že to je norma. Vemte si, že z necelých, ono to bylo asi 240 králíků, 248 králíků jsem tady vyprodukoval a z toho 17 králíků jsem mě buď uhynulo, nebo jsem vyřadil, jo? To si myslím, že to je krása. To je, co se týká nemocí. Jdeme se podívat teďka na to, jak jsme mi tady zavedli nový sabice. Takže začneme tadyhle MI8. MI8. Ta tady má mlaďáky, těm už je dneska 15 dnů. Je to prvnička. Měla 9 králíčků a 9 králíčků, pokud se nepletu, jo, 9 nebo 10, ale myslím, že 9. A těch 9 králíčků krásně vykrmila. 15 dnů jim dneska je. Podívejte se na ty macáky. Dneska bude kontrola očí jinak. Jo. Ještě vemu jednoho. Krásný kluci to jsou, jo. Hele, prvnička. 9 kousků tady má. Takovýhle velikánů. Šikovná samice. Tak a teď se podíváme na prvničku z minulého týdne. Podotýkám, samička je to menší, jo, třeba tamhle MI8, to byla největší samice v tom vrhu, vlastně vůbec největší králík v tom vrhu. Tadyhle to je průměrná samička velikostně, alebo možná i lehce podprůměrná, jo. Vybral jsem schválně menší, já si to chci prostě vyzkoušet, tvrdí se, že je nejlepší vybírat samice do chovu, pokud chcete jakoby na produkci mláďat, tak prostě střední samice, což je prostě tady tento případ, jo? To je taková samička, taková střední. Mláďatům tady je dneska 8. den a narodilo se jich, měla jich 11 králíčků měla. Jednoho králíčka jsme odsaď sebrali a dostala ho tamhle. Tadyhle samice, která jich měla 8, jo, čili dostala jednu kukačku z této samice. A podívejte se, jo, 10 králíčků měla, je jim týden dneska, jo. 8 dnů, 8. den jim dneska začalo. Krása, jo, krása, kluci rostou, samička se... Ta se o ně postarala nádherně, jo? Mlíko, všechno dobrý u ní. Čili tohle bude dobrá samice. Jo, první vrch takhle krásný. O všechno se postarala, bez nějakého problému.
Takže to je moje krásná prvníčka. Tady vám představím ještě další samičku, kterou jsem si teďka vybral do chovu. Ještě se vrátím tadyhle. MI8 jsem připouštěl, když jí bylo 120 dní věku a váhu měla více jak 4 kg. Tadyhle točka byla připuštěná, když jí bylo 127 dní věku. Jo, prostě měla říj, byla v říji o 7 dní později. A váhu měla kolem 4 kg, já přesně teďka nevím, ale kolem 4 kg se to pohybovalo. Musím říct, že ona má, tadyhle ta samice má takovou, jo, atletickou postavu, když to řeknu. Kdežto tahle samice, to je loď, jo. To je normální loď, to je loď, obrovská loď. A myslím si, že proč, teď vám řeknu jakoby svůj názor, jak to vidím já, ostatně jako se vším, jo. Vidím to tak, že ta samice prostě bude mít tendenci k tomu, že může stloustnout, jo. Je potřeba tady a takovýhle obrovský lodě je potřeba to krmení granulema víc kontrolovat, jo. Nedej bože, stačí, když mi jednou nezabřezne a já ji budu měsíc dotovat tadyhle tímto, tak ji můžu rovnou vyřadit z chovu. To vám, k tomu se taky ještě dostaneme, jo, k objezdní samici. Takže tohle mám taky samičku, taky to je průměrná, možná podprůměrná, lehce podprůměrná velikostně samička. Nicméně samičce bude v pondělí 100 dní a má nějakých 3,8 kg už má, jo. Takže ve 100 dnech bude mít možná 4 kg nebo něco lehce pod. Normální, takhle to si myslím, že je takový ideál, pokud chcete po samici, aby vám plodila pokud možno co nejvíc potomků. Zkrátka, pokud držíte králíky na maso. Tohle zase, to byla taky velká samice, zbytečně velká, jo, a přitom, takový, ne, že by byla špatná, no, zatím má za sebou 3 vrhy, takže, a docela dobrý, jako já jsem s ní docela spokojený. Říkám, no, uvidí se, jak to bude pokračovat dál, jo. A teď, jak to bylo s touhle samicí, tady ta samice tady měla 8 mláďat, dostala jednu kukačku od točky a jistě víte, ještě minulý týden tady byla tlustoprtka, tady ležela samice, která se jmenovala tlustoprtka. A to byla samice, která prostě byla tlustá, byla obézní. Ta tlustoprtka mi dala jedno mláďátko, a přitom to byla loď. Já jsem tady na to upozorňoval, na to video se klidně podívejte, to byla obrovská loď. Byla to teda její poslední šance. To jedno mládě jsem jí sebral a dal jsem ho právě k tadyhletý samici, ke sněžence. Čili tato samice měla původně 8 králičků plus dostala 2 kukačky. Takže tlustoprtka byla bez mláďat. To je taky standardní procedura, jo. Když ve velkochovech, v některých, ne ve všech, ale ve velkochovech se to dělá tak, že tam se vždycky je série samic, který porodějí a králíčci se kontrolujou, vybírají se z hnízda a kontrolují se a přerozdělují se k sobě podle velikosti. Velký k velkým, středně velký k středně velkým, menší k menším a úplně ty nejmenší ty se likvidují. Jo? Ty malinkatý, to se prostě likviduje. Čili zákonitě pak teďka ty králíci se po 10 kusech vracejí k samicím. A zákonitě na některé samice žádní králíčci nevyzbydou. A tyto samice se na druhý den standardně opět připouštějí
Jo? Zkrátka, aby tam neseděli jen tak bezprizorně měsíc, tak se opět připustějí. Takže zamýšlel jsem to samý udělat i s tlustoprtkou, ale nakonec to všechno dopadlo tak, že jsem ji poslal na likvidaci. Můžu vám říct, že ten člověk, co tu tlustoprtku si dělal, tak ten mě říkal, že měla sádlem obalený i nohy. To bylo malý prase, malý ušatý prasátko. To je ten důvod, proč ta samice měla neustále problémy plodit potomky, jo? Ať už to bylo malý počty mláďat, případně potrat. Měl jsem u ní jeden potrat, jo? Tři mláďata mě potratila. Čili nikdy nedopuste, aby vám samice sloustla. Taková samice je vám k ničemu. A z mých zkušeností, jo, to jí tady pak dáváte diety na seně, prostě ona je pak furt náchylná k tomu, že vám opět sloustne, jakmile jí začnete krmit granulema. Čili tam je pak potřeba u ní nějaký absolutně specifický přístup, nebo jiný granule, nebo něco takového, a postarat se o to prostě, aby vám nesloustla. Jo. A je to prostě... To není pro mě, jo. Taková samice, ať radši jde pryč, prostě, jo. Místo ní já si sem dám jinou samičku, která mě bude fungovat normálně. Přiznávám to, že mi ta samice sloustla, byl v první řadě moje chyba, jo. Moje chyba to byla opět. V první řadě moje chyba. Neprovedl jsem u ní kontrolní skok, byla to prvníčka, neprovedl jsem kontrolní skok a nic z toho nebylo. Za ten měsíc mě stloustla, já myslel, že bude mít mláďata podle toho, jak byla velká, měla prd a pak už se to s ní vezlo celý život. Takže, tady tato samička dostala dvě kukačky a ona měla ve vrhu pouze bílý králíčky. Tak a tady podívejte, jo? Tohle to je kukačka od Točky. A tohle to je kukačka od tlustoprtky. Jo? Takže vidíte, že tady je všechno taky naprosto v pořádku. Ty mláďata jsou veliký, tohle je její mládě, jo? Jsou veliký, jejím opětými osobní. Už to není prvníčka, tahle samice, jo? To už je její asi třetí porod. Takže takovýhle radosti já tady mám. Myslím si, že teďka už nějaká koksidióza absolutně nehrozí, jo. Prostě krmítka, velká chyba. Závěrem, co můžu doporučit, zbavte se všech misek. Určitě v první řadě misek s vodou. To je, myslím si, že to největší zlo. Ty granule ještě budíš, jo, ale misek s vodou 100%. Tam, kde jsou mladí králičci, misky s vodou musí zmizet, jinak tam riskujete koksidiozu, která vás pak vyučí a vy ty misky pak dáte pryč, jako to vyučilo mě. Takže jo, to je pro toto video všechno. Mějte se pěkně, ať vám lupou králici.